než v roce 2019. Kvůli zavřeným výčepům si lidé zvykli na takzvané lahváče. A přestože jsou pivovary svým výčepním připraveny pomoct, z tradiční hospody se stává ohrožený druh. Místo hospody, kuchyně nebo obývák, místo čepovaného piva lahváč. I takhle teď vypadá nejčastější popíjení piva v Česku. Výčepní přesto doufají, že Češi si na tuhle domácí pohodu nezvykli a vrátí se. Doufám, že to bude co nejdřív už. Prodejní výsledky některých pivovarů ukazují, jak se český pivní trh pokroutil. Staropramenu se loni prodej čepovaného piva meziročně propadl o 37%, plzeňskému Prazdroji o 30%. A oni hostinští si prošli teď ten rok, ten byl úplně špatný. A samozřejmě už si navykli, že musí pracovat trochu jinak. Když se budou hosti vracet, tak se budou vracet tam, kde to pivo je kvalitní. Na co určitě bude potřeba se zaměřit, je bezpečné prostředí v těch hospodách a restauracích. I proto teď pivovary podporují restaurace výrazněji než v minulosti. Celkově už jde o stovky milionů korun určených na modernizace či hygienická opatření. Tak určitě neleníme, i když je zavřená restaurace. Snažíme se tady přestavovat různě, trošku obnovovat. Jisté ale je, že podíl čepovaného piva tak jako tak poklesne. Levnější pivo v lahvích a plechovkách u nás, stejně jako jinde v Evropě, válcuje to sudové. Covid, ne covid. Ondřej Stratilík, CNN Prima News. Více se do